Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou oblíbenci za zimu, dá se říct, protože teďka natočím vlastně oblíbenci za každý měsíc, protože ty kosmetiky nový třeba nebo nově oblíbený třeba nemám tolik, takže jsem to takhle pojala vždycky třeba tak, já nevím, po třech měsících nebo po obdobích tak nějak, takže tohle jsou takový zimní oblíbenci. Tak, jako první tady mám tenhle ten pudr na objem od Balei, který je super levný, myslím, že stojí jenom 60 korun, tak jsem ho chtěla vyzkoušet a není vůbec špatný. Trošku i voní a zároveň jim vlastně trošku jako odmašťuje tu hlavu, nebo prostě ty vlasy zbavuje takovýho toho přebytečného masu, nebo aby to taky nevypadalo. Prostě funguje skoro jako suchý šampon, takže i když si dám třeba jenom tohleto, tak to udělá podobný efekt a ještě vlastně mi to udělá trošku ten objem. Tady ty pudry vlastně fungují na tom, že to udělá takovou lepkovou strukturu a jak to nadzvednete, tak to ty vlasy prostě drží. Což je takový zvláštní, protože třeba ty vlasy působí uslepeně, ale jakože na pohled vůbec nevypadají, takže tohle ty pudry dělají a tohle není vůbec špatný. I když ten od Gatubi je určitě lepší, tak tohle vůbec není jako špatný. Spíš bych řekla, že to takový jako úplně normální a dobrý. Tak tuhle zimu hodně mažu ruce a tohle to používám před spaním, je to od Dermacolu SOS Repair. A tenhle teda byl v Glanceboxu a je úplně skvělej, je mega hutnej, takže na noc perfektní, krásně hydratuje, zjemní ruce, hezky voní a je docela rychle se vpíjí, takže je fakt super a to bolení je taky moc hezky, takže tohle používám vždycky na noc. A nebo to střídám tady s tímhletím, který je taky úplně boží, je od Avonu a tohle je teda z vůni třešňového květu, je to tenhle. A ten teda taky buď střídám, ten používám třeba během dne, protože se rychleji vpije ještě než tady ten a není tak mastný, ale hydratuje tak nějak podobně jako ten první a ta vůně je nádhera. Třešňový květ, jestli máte takovou tu řadu třeba od Avonu, a ještě další tady ty vůně, tak to moc hezky voní, taky příjemný. Tak, další věc, tady mám make-up, tak tomuhle já se prostě vracím pořád, je skvělej a je to teda Lasting Finish od Rimmelu, který vám se tu ukazuju docela často. No ale prostě do těch oblíbenců patří, protože je vážně úžasný, hezky hydratuje a tady to je fakt tak krásný odstín na zimu, je perfektně světlej. Jak vidíte, tak je fakt hodně světlounkej, takže bledulky, jásejte, tohle je prostě barva pro nás. Sedí mi a mám ho teďka. Jo, mám ho teďka a sedí fakt moc pěkně a odstín super. Tady mám paletku korektorů a tohle je teda konkrétně od Dermacolu. Má to tam všechny možné barvy a ještě rozjasňovač. Já teda nejčastěji používám ten žlutý pod oči a následně na to ten klasický odstín. Ten zelený použiju tak jako málo, když vážně mám něco fakt tak nějaký rudý pupínek, tak použiju prvně tohleto, pak teda ten klasický odstín a hezky to sedí. Je hezky krémový, on působí hutně, ale nakonec na pleti vlastně tak jako víc roztaje a hezky zakryje, takže moc super paletka. Další věc, tady mám sprcháč, už je teda vypotřebovaný, bohužel, ale byl úplně úžasný, ta vůně, krása. Dostala jsem ho k Vánocům od Tomovy Segry a je úplně bezvadný. Je to od Manufactury, je to z vůní meruňky a ta vůně je prostě dokonalá a vůbec to nevysušuje, hezky to pění, takže bezvadný a až někdy budu procházet kolem nějakého obchodu Manufactury, tak se musím podívat třeba, až budeme zase v Praze. Že tady v okolí, myslím, tady, kde určitě nemají Manufacturu. Ani myslím, že v Brně ne. Jako třeba Olympii, Vankovce. Nevím. Nepídila jsem se potom moc, takže musím se někam podívat, až někdy budeme. Mám tady další sprcháč. A tenhle mi poslala před Vánocema moje odběratelka, takže za to moc děkuju, protože je úplně bezvadný a budu si ho teďka asi kupovat taky. Krásně hydratuje, vůbec nevysušuje, voní úžasně, taková čistá svěží vůně, která se prostě nepřevoní, pořád je to strašně příjemná vůně a nemůžu se jí nabožit. Krásně potom voní i koupelna i vy, takže skvělej sprcháč a do toho půjdu určitě znova.
Pak tady mám dvě řasenky od Trendy Dub. A tahle značka si mě teda dostala, protože ty věci vodní všechny, co mám, tak jsou zatím úplně skvělý. A jsou to tyhle ty dvě. Jedna je Pop Lashes a ta druhá je Adorable Mascara. Tady ta fialová, ta má takovej jako zúžený kartáček, takovej klasický, ale fakt hezky rozčišuje řasy, krásně se s tím dostanete do vnitřního koutku oka a i na spodní řasy, krásně se s tím právě dělají spodní řasy, hezky pročišuje, neslepuje. A ta druhá, ta má teda silikonový kartáček a ten je taky úplně jako bezvadný, taková takhle tlustší. A tahle ještě lepší než ta fialová, ta krásně právě pročiše a jak pročesáváte, tak se tam pořád udělají jako takový ty vrstvy, ty řasenky. A vlastně vám je krásně prodlouží, zahustí, neslepuje. Na spodní řase mi to tolik nevyhovuje jako tahle ta druhá, protože má přece jenom ten kartáček trošku větší, ale pořád jako nemám problém. Teď mám tady tuhle. Pak krásně pročiši řasy, takže to je skvělá i tahleta. Tak další věc od Trendy Dub, tady mám rtěnku a je to tahleta matná. Má matný obal, je nádherná ten obal a tohleto je odstín 010. Je to taková krásně přirozená růžovo-fialová taková domov, fakt úžasný odstín. Já mám to tady čárnu, protože to je krása. Takhle působí krémově, ale dělá takový fakt matný finish, vůbec nevysušuje rty, neusazuje se ve vrázkách na rtech, takže úžasný a nezvýrazňuje hlavně takový ty suchý šupinky, takže ta je úplně luxus. Tak tu mám stíny od Catrice, jsou to tyhlety a od stín bych taky ráda věděla. Jo, 020 Golden Roses. To je krásný stín a líbí se mi hrozně, jak je to takhle vlnkovatý, ten relief je úplně nádherný. A je to taková růžová šampaň barvička, nevím, jak to mám popsat. Ten stín je trošku takový jako prášivej, ale když to nanese třeba prstama, tak to krásně se zachytí na tom víčku. A je to moc hezký stín, já nevím, jestli je vidět, ale takový hodně světlonkej. Jo, teď. Je krásně lesklý. Moc pěkný odstín a na víčku vypadá moc hezky, tak jako rozjasní a i zároveň, že ten je super. Pak tu mám oční linky a vyhrabala jsem ze svých zásob tady tyhle ty linky od NYC, které už bohužel jako neseženou, protože u nás ten stand prostě zrušili, nevím, jestli jako celkově ta kosmetika už jako není nikde k prodeji, ale u nás prostě to zrušili a dali mi to Revlon, který jako úplně nechcu. A to mě docela mrzí, protože NYC byla docela dobrá značka a občas měli fakt jako dobrý věci. No a tohle to jsou linky v peru, je to teda odstín hnědý. Má to úžasný hrot, vůbec se to neláme, je to fakt jako tvrdý. Takže to drží tvar, vůbec se to nezlomí a krásně se s tím dá nakreslit takhle špička. Ten konec té linky. Fakt jako bezvadný linky. Ani nepůsobí, že jsou jako takhle hnědý. Je to taková, působí to spíš jako taková světle černá, no. Taková došedavá, jako úplně mi to nepřijde jako hnědá. Což jako nevadí, protože ty linky jsou fakt super, vydržej, nerozmazávaj se. No a škoda, že už je neseženo, no. No a mám tady poslední věc a to je teda štětec na oči. Je to tady tenhle ten blendící a je od Freedomu. Tak z toho jsem úplně nadšená. To je úplně bezvadný štětec, já se omlouvám, že ho mám tak zaprasený. Ale je krásně střižený, je úplně jemňoučkej, měkoučkej, krásně blendí, skvělej. Jako na drogerkový štětec, opravdu skvělej. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba zase něco vyzkoušíte z těch věciček. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a se příště, ahoj!